Ta kabeliczka. Mhm. To spadła z tym planem. Výborně, Honzo, výborně strčená noha, to je ono. Voda, voda, Láďo, dobře vyslený, ale on to daleko má. Výborně, Ondro, výborně. Voda, vede, pojď s ním. Yeah.
Ale pojď, ale. Chtěla to hrát, Michale. Jo. No, ale to pojď to hraješ, jo? Krasný hned. Pojď, zaber, pojď, pojď, pojď. Máme škoda, škoda Marku, pojď a nevadí. Kristofe, pojď, pojď. Ten se zase na střed. Škoda, pojď hráči. Hezky Michal, hezky Michal. A běž. Dominiku, pojď, stíháme, pojď Dominiku. Stíháme, Fando, pojď. Nevadí, nevadí. Tady. Za
bavíme se opět, nepojď ta šup. Ondra, ale dobrý. Nechci čas, Michale. Ale vracejte! Dopředu hraj. Záda. Vem to, hraj. Kurty ulice, to je ono.